ani čas na to nemám jakoby vlastně prakticky. Kámo, on pak to jako mi říká víc jako, ale já se poseru. Ne, že by to jako furt jako sprintoval, něco dělal, ale obecně. Říkáš hodně jakoby, že? Ho nakazila jako v Last of Us. Jo, teďka se sama poukáže. Jo, hodně, hodně to používám. A proto je to známka, že to používají inteligentní lidi. No tak jakoby. OK, to je slyšel jsem všechno, ale říct, že když používáš jakoby, tak to je nějaký náznak inteligence, je hodně velký kópium. To je normálně vydýchaný kópium pro celý zbytek roka. V momentu, co tohle řekneš, už nemůžeš ani koupovat dál.